Čau čau, tady Mates. Já vás vítám u druhého dílu naší série z hry World of Tanks, kterou pro vás točím. V první řadě bych vám chtěl strašně poděkovat za pozitivní ohlasy, ale zároveň i za ty negativní. Určitě mi to přineslo nějaký další zkušenosti, které určitě ve hře budu moc použít. Akorát mě trošku mrzely ty vaše vulgární komentáře místama, příště doufám, že si je odpustíte, protože mi nebaví to potom všechno promazávat. Každopádně točit hodlám dál, o tom mě asi neodradíte, si myslím, protože mě ta hra strašně baví. A myslím si, že takhle se akorát zdokonaluju, nebo zlepšuju se v té hře. Zdokonaluju je možná silný slovo, protože první se musím zlepšit a potom až zdokonalovat. Takže, teď už teda ke hře. Trochu jsem pročítal ty vaše komentáře a vyšlo mi z toho, že asi nejlepší nebo nejvíc chtěnou linii, kterou jste chtěli, bylo Yeso od Rusáků. A potom jste rozpsali o Němce, tam se ty názory docela rozcházely na ty linie. Já jsem se rozhodl, že pojedu teda asi na E100. Teď se teda podíváme zběžně na ty linie. Takže my pojedeme přes PZ2. Tady to vemu buď přes to VKčko nebo přes to PZ, toto myslím taky. Nejde, pardon. Pojedeme přes ty VKčka, tady na E100. Myslím si, že ten tank je dobrý, párkrát jsem proti němu hrál a je fakt dost silný, takže by to mohlo být zajímavý potom. Každopádně tam, než se dostaneme, to je ještě hodně let's playu a to budu hrát určitě, si myslím, i za kamerou. Budu muset, protože to je x tisíc bitev. No a k těm Rusákům, to teda budeme hrát tu IS linii, jak jsem zmínil, pojedeme přes KVSO, takže T26 a tak dál, až tady přes KVSO, ISO a končíme IS 7. A to bude naše druhá linie. Tak, to by byl asi takový úvod. Já jsem si tady už odjel ten začáteční nějaký ten tutoriál, nebo jak to nazvat. Ten začáteční tutoriál, za který jsem dostal teda 6000 kreditů a nějaký volné zkušenosti, který se teda určitě budou hodit. A já bych asi nezdržoval a přešel bych ke hře. Takže já to teda tady zapnu, pardon, tady to zapnu. Tak, jsem zpátky a my jsme ve hře. Můžeme se podívat na matchmaking. Je to jako klasicky vlastně všechno první týry. Občas to teda nevyjde, ale tentokrát nám to vyšlo pěkně, takže nahoru si určitě nestěžujeme. A my to tady asi zakempíme. Normálně se potom jezdí táhle na kopec do rohu, k tomu mlejnu na souboj, ale ty první týry nebo ty začáteční týry mám takový pocit, že tam nejezdili, já už to teda moc nepamatuju, popravdě. Jo, přes tohle neuvidím, takže já si to rozbourám a budu čumět tady krsto křoví. Tak. Počkáme, co se nám spotne, nebo co se nám objeví. Tak, se podíváme, co tady máme. No, klasika, víceméně všechny národy jsou tady v téhle hře zastoupený. Jak jsem říkal, já ty první týry moc nemám rád, protože mi to docela nezáživný, tak uvidíme, věřím tomu, že nám ty hry vyjdou, aby aspoň trošku vás to bavilo. Tady někdo už střílí, když předpokládám, že asi někam na blind. Tak, dva nám jedou táhle po kopci. Uvidíme, jestli tam něco spotnou. Táhle něco je, na toho neuvidíme. Takže nemá smysl ani vyjíždět. Ježíš, ten kulomet. Ty tanky jsou strašný, ty vzhledově. To ani nevypadá snad jako tank. To vypadá spíš jako nějaká hračka třeba z poutě. Takový ty autíčka na elektriku. Nestřílej furt, nebo tě vemu dělem po hlavě. Tak, co pak bude? Tohle je přesně to, co nemám rád. To je mapa Malinovka, kterou já teda strašně nemám rád, protože je to strašně ukempená mapa. To už kolikrát jsem byl ve hře, kdy se hrála prostě 15 minut a nic se nestalo. Věřím, že tohle nebude ten případ. Nebo věřme, že tohle nebude ten případ. Zatím furt nic. Ale toho taky pravděpodobně neuvidíme, já se tam teda zkusím podívat, ať se trošku pohneme z místa. Co mi štve tady ten Brit, jak furt střílí z toho děla, nebo z toho kulometu spíš, lépe řečeno. Samozřejmě tam nevidíme. No nic, holci, zadám takhle k tomu baráku, vystrčíme špičku, aby byl lepší sklon a větší šance na odražení teda náboje. Tak a podíváme se tady na tohodle. Dáme mu takhle pěkně z boku. No, úplně náhodou, to byla teda vyžírka. Úplně náhodou jsme ho teda zničili my. Každopádně je to týmová hra, takže damage se počítá. A ty killy to nehrajeme. Jdeme se tady do křoví, ať máme trošku větší
rozhled, nebo úhel rozhledu. A jak vidíte, tak moc se toho tady opravdu neděje, jo. Je to 4-3, vlastně po 3 minutách hry. Na tom kopci už nám asi padli, anebo je nevidím na radaru. Těžko říct, já se přiznám, že jsem teďka nesledoval. Tak co bude? Už mě to tady nebaví. Wow, tady nám někdo chcípnu. Hned vedle nás. Hned vedle nás. Doufíme, že nespotli i nás, ale já si myslím, že ne, jinak bych ji už dostal. Jinak někdo se tam ptal, já jsem je na to odepisoval, ale řeknu to pro všechny, jak to dělám, že se neotáčí vlastně ta věž a že jenom takhle vlastně si otáčím pohledem, tak je to, když držíte pravý tlačítko myši, tak vlastně takhle můžete otáčet normálně z myší a máte furt zamířeno na to stejné místo. No fakt super, pěkně střílíš, no, ještě něco tref a bude to skoro dokonalý. Ale už mi to pomalu přestává bavit. Docela silně uvažuji o tom, že bychom vyjeli ten kopec. Tady přestupáně to holá sebevražda, protože oni dělají přesně to stejné, co my. Je mi to úplně jasný, že mají jsou úplně na druhé straně a čekají tam taky právě v křovích. Oni tam mají podobný úsek a tady nás někdo objel. Jsem se všiml docela pozdě teda. Sám asi neukáže. Ale blbý je, že on nás spotuje. Takže oni nás tu chvíli můžou hitovat, nebo aspoň část z nás. Naštěstí už ho zničili, já chvilku zůstanu za barákem, ať zmizím, ať nesvítím, takzvaně. Tak. Je to 10-7, už docela dobrý. Vedeme. Já to asi zkusím věc podél té vody a vytanu to trošku dopředu, jestli to teda vůbec stihnu. Přes tu plánici mi jezdit nechce, protože si myslím, že... No, když jsou 4, no, já nevím, jestli to zkusit nebo ne. No, táhle hned jednou mám, jak se nejskusíme podívat. No, tak jsme nestihli ani ťuk. A teď už na to kašlu, teď už tam prostě pojedem. Už by to chtěli dorazit. No, když nás pojede více, by to snad mohlo být OK. Tak ten týpek už dostal hit, ale já bych tam prostě... No, dobrý, zničili ho. Prostě tam dojedem. Tady nebudu půl hodiny čekat, co byste z toho let's play taky nic neměli. Četl jsem tam taky názor, že vlastně by bylo lepší, kdybych ty videa komentoval z replaye, že bych si vlastně pustil záznam toho daného zápasu, že bych si vlastně vybíral jenom ty povedený. Ale já si myslím, že tím bych vás připravil o to kouzlo. Tady může být podle mě vtipný i třeba nějaký film nebo takhle. Tak vlastně nás může zajímat i tohle, že jo. Já vlastně si nemyslím, že jsem nějaký dobrý hráč, abych... Určitě povedený bitvy mám, jo. To se ne, že ne, ale to neznamená, že jsem dobrý hráč a myslím si, že si zasloužíte vidět všechno a nejenom to povedení. Já prostě ty let's play točím v kuse, pardon. A buď se to povede, nebo se to nepovede, no. Snažím se, jak to jde. No a my jsme tuhle hru vyhráli, bohužel jsme teda to moc nepředvedli. Možná jsem to mohl zkusit agresivnější, ale možná zase je dobře, že jsme přežili. Tak, teď získáme nějaký teda zkušenosti a kredity. Těch zkušeností teda není moc, na to, že to byl dvojkový bonus, ale my jsme nebyli vůbec dobrý. Jak vidíte, tak jsme dali 31 damage, což je strašně málo. A jo, jsme vlastně 6. ze spoda, což je hrozný. Tanku zničeno, na to ani nekoukám, to neberu ani jako kill, to co jsem udělal a XP taky nic moc. Prostě dejme tomu, že to byla dost nepovedená hra, si myslím. Tady máte teda detailní statistiky, jeden výstřel, jeden zásah, jeden průboj. Což je teda dobrá statistika, i když teda v hodně malém měřítku. Ale počítá se to? Tak, teď se podíváme teda na servis, ne? Už jsem trošku zblblej. Podíváme se na výzkum. A máme nějaké zkušenosti, takže si něco vyzkoumáme. Určitě si vyzkoumáme rádio. Jasně. Rovnou se je koupíme, ať máme trošku delší přehled o mapě, asi takhle bych to řekl. Motor na rychlost a pásy zaprvé na nosnost, ty pomáhají vlastně v nosnosti, protože tu máte omezenou. A taky jste s nima obratnější. Tady koukám, že jsem si mohl teda koupit ještě lepší motor. Pravděpodobně lepší. Má výkon 70 koníků, tohle má 55, takže si dáme
tenhle motor. A ještě máme na dělo. Podíváme se, jaký z těch dvou je lepší, protože bychom teoreticky mohli mít na oboje. Průbojnost 30-42, 47, 47, blablabla. Tohle je zásobník, já ty zásobníky nemám rád, pojedeme na tohle dělo teďka. Já ty zásobníky zrovna nemusím. Koupíme si teda novou věž, nový dělo. A můžeme si ještě doplnit teda munici. Jinak k těm spotřebním doplňkům. Ty bych vám ještě rád vysvětlil, já jsem na to na začátku dnešního dílu trošku zapomněl, zase, jak je u mě klasický. Takže spotřební doplňky. Kupují se normálně v obchodu, tady si vlastně dáte sekci spotřební doplňky a slouží vlastně k tomu, že když vám zraní nějakého člena posádky, tak vlastně tou malou lékárničkou si ho uzdravíte. Protože když vám někoho zraní, tak tím ztrácíte vlastně, je to různý, buď rychlost jízdy, rychlost nabíjení, zaměření a tak podobně. Takže to se určitě hodí. Potom tady malá sada nářadí, tou si opravujete například schozený pásy, že vlastně když vás tracknou, tak se okamžitě opravíte a jedete dál. A hasičák, to je asi jasný, když vás zapálí, tak se tím uhasíte. Pak jsou tady ještě automatický hasičák, tu je a velká lékárnička a velká sada nářadí, je to dražší, jak vidíte, o dost. A to kouzlo spočívá v tom, že vlastně tady jenom zmačknete číslo, na kterým ten spotřební doplněk máte a okamžitě vyléčí všechno, co vlastně vás trápí. Takže třeba já nevím, mám poškozený dělo a zničený pás, tak dám velkou sadu nářadí a okamžitě to opraví všechny tyhle problémy technický. Lékárnička zase vyléčí všechny členy posádky a automaticky hasičák okamžitě uhasí požár. Takže tak, jinak bych se chtěl ještě omluvit teda za to první video, že jsem to tam nezmínil, úplně mi to vypadlo. A asi tak, nebudu se tady na nic vymlouvat, prostě stručně a jasně jsem na to zapomněl. Tak, přejdeme teda k další bitvě, tentokrát teda s německým vozidlem, ať taky postoupíme u nich. A zase tady máte střih a ozvu se ve hře. Tak, jsme zpátky ve hře, jsem tady. Jako vždycky matchmaking, nebo jako vždycky. Zatím jsme měli takový štěstí, že jsme měli matchmaking dobrý vždycky. Takže i tohle není výjimka, máme tady samý první týry. Tady pojedeme vlastně na ten kopec, víceméně do středu mapy. Teda my než se tam doběháme, když na ten tank koukám, tak to bude asi chvilku trvat. Každopádně zajedem tam, protože v téhle mapě podle mě většinou platí, kdo dobije kopec, tak vlastně vyhraje víceméně hru, protože mají strašnou výhodu potom na tom kopci a blbě se jich potom zbavuje z toho kopce, takhle to řeknu. Tak. Jedeme tady, no ty si taky nádhera, tyjo. Otcu. Tyjo, to je... Nevím ani k čemu bych to přirovnal, tyjo. Ten tank. No i když já si můžu držet pusu a krok, tyjo. Pardon. Tak, jedeme do toho kopce. Předpokládám, že až tam přijedeme, tak už se nám tam něco snad spotne. No jasně, už se to tam rozsvěcuje. Pěkně nám je tam naspotovala ta T1, aspoň myslím, že to byl on. Možná ještě to na tom kopci, těžko říct. Tak. Zkusíme tady rovnou. No tak, zub za zub. Myslím, že my jsme mu brali víc, což je teda pozitivní. Tak super, je zničený. Vyjedeme si za ten kámen tady k té T1. A podíváme se z té horní strany, jestli tam něco uvidíme nebo neuvidíme. Já si myslím, že uvidíme, jestli to stihnu včas, než on zajede. To mám docela malou depresi, na to nejsem vůbec zvyklý od těch amíků. Teď jsem tam nemohl sklopit dělo a to je strašný, tyjo, ten nezvyk. Tyjo, to je hrozný. No fajn, musím se na to zvyknout. Dejte mi pár her a bude to snad lepší. Tak, teď si vyjedeme z druhé strany, podíváme se, co uvidíme odsaď. Dále uvidím. Nejsem si jistý, jestli ho s tímhle dělem trefím. No samozřejmě, že ne. Zkusíme ještě jednu, neskusíme už jednu. Podíváme se teda tady dolů, jestli něco nespotneme nebo neuvidíme, i když spotnout nic nemůžeme, protože tam je ta T1. Takže si to agresivně vyjedeme trošku. Pokusíme se pomoct tady kolegům. Tady nám jeden padnul. A teď se pokusíme pokryt tu T1, co nám tam jede.
jestli to bude v našich silách. Uvidíme, jestli nám tady vyjede vyjel. A tady hned má. Naději, pojď. Super, aspoň 2 jsme mu dali, to je dobrý. A pomohli jsme ho zničit, to je super. Nejlepší možný výsledek. A teď jsem tady viděl, že jeden byl a mám tam zamířeno. Já si myslím, že tam je furt, takže já to zkusím. A ještě jednu tam klidně zkusím. Tak. Možná nějakou damage dostal, možná ne, zjistíme na konci hry. Byl to myslím ten medium 1. Popravdě jsem moc nekoukal, takže to nebudu říkat se 100% jistotou. Zkusíme to věc studie, se ho nespotneme. Nikoho jinýho na minimapce ani ve hře nevidím. Se někdo spotnul, ale bohužel my jsme v úplně blbý pozici. Nastavíme roh, ale bohužel už to nepomohlo. Holt jsem tam moc naivně vyjel. Měl jsem počkat, až nás tam pojede víc. Nic nedá se nic dělat, to byla moje chyba. A dáme si teda další hru. Tentokrát teda zkusíme zase ten ruský tank a snad nám přinese teda víc štěstí, zase tu MS1. Potřebujeme ještě nějaký XP k tomu, aby jsme vlastně dosáhli na tu T20 Česku, myslím, že to je T20 Česka, kterou pojedeme jako další tank. Potřebujeme ještě nějakých řádově 300 zkušeností, nevím. Takže zase střih a akce. Tak, zase samý první týry, asi už to nemusím dál komentovat. Tady máme docela dobrou pozici na to, aby jsme někam k těm kolejím, tak to tam asi zkusíme. Asi se budeme dívat buď na ty koleje, nebo možná spíš tady tou uličkou, tady doprava. Když to nemám moc rád, pojedeme na ty koleje radši. Pojedeme radši k těm kolejím. Tady zatím, za tu jedničkou, co jde před náma. Že ten teda tam jede, jako by se nechumelilo. Takový styl nemám zase až tolikrát. Pojedeme tady podle těch baráků. A nebo ne, rozmyslel jsem se. Zůstaneme tady za tou budovou. Tam hezky zcouvneme. Já to vlastně nechci nechat samotnýho. Pojedeme za ním. Furt to víc můžeme ve dvou než v jednom. Doufám, že to ještě projedu. Ale myslím si, že bych měl. Doufám, že jsem se nerozhodl moc pozdě. Abych té jedničce ještě byl tam něco platnej a asi budu mu něco platnej. Určitě mu budu něco platnej. No, rozhodně mu budu něco platnej. Natočíme se rohem. Je tak větší šance, že nás teda dingnou. Projedeme sem za tuhletu budku, nebo jak tomu říkat. A dáme si trošku vyjíždění takhle. Zkusíme udělat nějakou damage. Zkusíme mu dát ještě. Jaj, teď jsme mysnuli. Počkáme, až si vystřílí zásobník. Jinak ty spotřební doplňky s sebou nevozím z toho důvodu, že jsem nízký týr, já je budu vozit až tak od 4. od 5. týru, abyste mi zase to nekritizovali. Myslím si, že na těch začátečních týrech je to až zbytečný to vozit. Pěkně nás vykropil. Nedá se nic dělat, věřme, že to zbytek týmu uhraje. Uvidíme, jak to dopadne. Podíváme se, jak dopadla minulá bitva. A taky by mě zajímalo, jestli jsme hitli toho toho britského tanka prvního týru. A hitli jsme ho jednou. Byl to tenhle, já jsem si ještě koukal na jeho jméno, jsem si tím jistý. Takže jednou jsme ho hitli, vyplatil se ten výstřel do slepa, jenom pro vaši informaci teda. Podíváme se ještě, jak jsme na tom byli herně. Damage jsme tady, což znamená 3, 6 ze zhora, jestli dobře počítám, já a Motika to nejde moc dohromady. 6 ze zhora, zničení vozidel, to jsme nezničili nic bohužel, a zkušenosti 183, je to. Vypálili jsme celkem 7 výstřelů, 5krát jsme zasáhli, z toho 5 průrazů, což je relativně docela dobrý. Tady máte teda poškození, výdělek a zkušenosti, které jsme získali během bitvy. Tak, a tím bych se s vámi asi teda rozloučil od našeho druhého dílu ze série World of Tanks.
Doufám, že se vám líbil některým víc než ten první, i když s Korem to možná tak nevypadalo, já si myslím, že to nebylo tak špatně odjetý. Doufám, že ta kritika bude menší. Každopádně i za tu kritiku já moc děkuju, protože já se tak učím nové věci. Mně to pomáhá. Já vůbec jsem nebyl za to naštvaný. Akorát tak říkám, tu vulgaritu si nechte. Já si myslím, že nejsme děti a můžete mi to napsat v klidu normálně, nemusíte se tam u toho hádat. Jo? Takže já vám děkuji za zhlídnutí, případný like, koment nebo jakoukoliv kritiku, případně pozitivní komentář, budu moc rád. A ještě jsem vás chtěl informovat o tom, že jsem si založil Facebook, je v popisku videa, občas tam píšu na chaty, když mám čas, tak zahraju i s fanouškama, pokud někdo bude chtít. To stejný Source nebo Goučko můžeme dát. Já tam napíšu prostě, že bude čas, jo? Takže ještě jednou teda naposled děkuji za zhlídnutí a věřím, že u dalšího dílu z World of Tanks se znova uvidíme. Mějte se, čau čau.